Dobrý den, sledujete poslední červencový expres města Hradce Králové. Pojďme se společně podívat na to, co se děje v našem městě. Hradecká radnice definitivně zatrhne neregulované parkování kamionů na parkovišti u koupaliště Flošna. V srpnu na ploše přibudou parkovací místa pro osobní automobily. Dlouhá léta se radnice snaží vyhnat kamiony z parkoviště, které je určené především pro návštěvníky koupaliště. To se jí konečně povede ve druhé polovině letošních prázdnin. Od 1.8. máme všechno zařízeno, co se týče legislativy, umístění značek, různých věcí, které potřebujeme pro to postavení toho parkoviště. V současnosti technické služby objednávají betonové panely, které budou sloužit jako zátarasy na ochranu třeba cyklostezky a dalších. Náklady na úpravu plochy město odhaduje na 500 000 korun. Spousta občanů si na to stěžovala, protože to nebylo regulérní parkoviště pro kamiony, tedy chybělo tam sociální zázemí jakékoliv. Z toho vyplývá, že to okolí parkoviště bývávalo velmi často velmi nepříjemně znečištěno. Prostor u Flošny je jediným místem v centru, kde se dá bezplatně zaparkovat. Po zrušení nelegálního parkování kamionů technické služby vyznačí nových 74 míst pro automobily. Celkem tak parkoviště pojme přes 500 vozidel. Patrik Jandejsek, televize V1. Po více než 3 letech mravenčí práce policisté objasnili případy sprejerství, ke kterým došlo v centru Hradce Králové. Na jaře roku 2019 tehdy 7 mladíků ve věku 18 a 19 let poničilo budovy, které spadají do městské památkové rezervace. Od čmára nic nebyly uchráněny ani kulturní památky. Mimo jiné se jednalo o hradební zdi nebo historické schodiště. Škodu odborníci odhadli na 250 000 korun. Všem mužům hrozí trest odnětí svobody na 6 měsíců až 3 roky. Do 29. července je uzavřen 50-metrový krytý bazén na Eliščině nábřeží v Hradci Králové. Provozovatel provádí pravidelnou provozně technickou odstávku. Bazén se pro veřejnost znovu otevře v sobotu 30. července. Městské lázně a slunná loučka jsou nadále v provozu. Už příští rok by měla větší bezpečnost cyklistů a bruslařů v Hradci Králové zajistit nová stezka mezi Zděnou Boudou a Lesním hřbitovem. Radní vybrali firmu, která začne s její stavbou už ke konci letošního srpna. Vedle současné silnice vede nespevněná cesta. Zejména pro bruslaře je ale zcela nevhodná. Novou asfaltovou stezku město postaví na druhé straně u silnice. Já jsem velmi rád, že jsme dokázali dovést realizaci této stezky tak daleko, čili že se začne někdy na konci prázdnin s jejím budováním. Tato stezka obrovsky zvýší bezpečnost návštěvníků hradeckých lesů. Zhruba 800 metrů dlouhá stezka vyjde město na necelých 8 000 000 korun. Z větší části bude financována dotací ze Státního fondu dopravní infrastruktury v rámci programu Cyklostezky a cyklopruhy 2022. Výše dotace by měla činit 7 000 000, necelých 7 000 000 korun, což je 85% všech způsobilých výdajů. Zhotovitel má na dokončení 6 měsíců. To znamená, že pokud půjde vše bez komplikací, tak se první cyklisté po stezce projedou už na jaře příštího roku. Patrik Andejsek, televize V1. A to už je pro dnešek vše. Užívejte léta a brzy zase na viděnou.